Takže tady si rozhodně vezmeme najdvičku. Kterou zároveň rozhodují. Já oponentovi nemůžu dát lighting, jako by mi s tím mohl zabít krásně na jedličku. A já s tím lightingem nemůžu zabít krásně na elektrovizárda a pošlu brát princesku. Takže když jdeme v elektrovizárd, tak je to hodně. No. Já bych vás měl pro princesku. Let's go. Vyhráli, tak už jen.